Já tu dneska vítám grupu expertů Martina Kopsu. Martin Kopsa má strašně zajímavý životopis, když se podíváte, tak třeba na jeho LinkedIn. Tady vznikly strašně zajímavé společnosti a projekty, kterých působil nebo na kterých působil. Internet Info, Živě, Lupa.cz, Dobrý web, LMC a tak dále. A dneska budeme mluvit o uživatelském výzkumu, o uživatelském testování, což je téma, které na blogu ještě nebylo, ale myslím si, že s ním určitě patří. Tak přeju Martina, ať se ti dobře přednáší a přeju taky dobrý zážitek. Tak dobrý den, dobrý nám. Já jsem se teprve teďko ve Falku dozvěděl, že jste čekali, že přinesu nějakou prezentaci, kterou jsem dělal třeba o víkendu na WebExpu, tak jsem omlouvám, není to ono, je jiná. A druhá příjemná věc, kterou jsem si na sebe ušil, já vždycky do té prezentace hnedka na začátek dám QR kód, podle kterého se tu prezentaci nemůžu se stáhnout do slideshareu, ale zapomněl jsem, že... Jo, ale zapomněl jsem, že tohle to není ten QR kód od té skutečné prezentace, takže tentokrát je to jenom dekorace. Já bych se na začátek zeptal, co si představíte pod uživatelským výzkumem, proč se dělá, čemu to je dobrý, kdo ho dělá, kdy se dělá, která polovina bude odvážnější. Nějaké zjištění, něčeho, nějaké zjištění. Vezmu to mikrofon. Ne. Nějakému zjištění něčeho. Zjištění čeho, nebo tak půjdeme z jiného konce. Začnete na blog expertů a co čekáte ode mě teď? Čekáte od týhle přednášky? Otázka je uživatelský výzkum vaše. Takže jsem se nic moc vlastně zajímavého nedozvěděl, když to shrnu ten svůj výzkum na začátek. Když jsem sem přišel, tak jsem měl takový skvělý nápad. Když děláte výzkum, tak většinou musíte vědět předem, co chcete zjistit. A když jsem sem přišel, tak já už jsem si probíhnul všechny možné prezentace, které tady z bloku expertů vlastně jsou na webu. A rozhodl jsem se, že zkusím takový hack, protože tato místnost je rozdělená na ty dvě poloviny, tak viděl jsem tady Ondru Bartoše, který chodil tam a zpátky a byl z toho trošku konsternovaný, že teď nevěděl vlastně, na koho se má koukat. A tak mi napadlo, že zkusíme takový pokus a nechal jsem vlastně zatáhnout všechny tyhle ty zatemňovací žaluzie, nebo nevím, jak tomu říkat. A nechal jsem rozsvítit jenom v téhle polovině. Hodně jste mě zaskočili, jste si sedali tak půl na půl na obě strany, asi jak jste zvyklí. Takže moje hypotéza, že když vám rozsvítíme jenom na jedné polovině, se nepotvrdila, že byste se jenom na tu jednu polovinu sedli. A čím jste mě ještě navíc hodně překvapili, že jste si sami rozsvítili na té druhé polovině. Teď by mě zajímalo, myslíte, že takovýhle výsledek pro uživatelského výzkumu je spíš lepší nebo spíš dobrý, spíš špatný? Dopadlo to dobře, můžu si z toho něco odnít? Tady pokrujete? Například, že studenti zavínají vlastně za světě sami? Ještě někdo zkusíte udělat závěr z tohoto výzkumu? Záleží, co jsme chtěli zjistit. Já jsem chtěl zjistit, když rozvíjím na jedné polovině a bude na té druhé polovině tma, jestli si sednete na tu jednu polovinu, jestli bych mohl tímhle tím se vylhat z toho rozdělení na ty dvě části. Tak se zjistilo, že to v praxi očividně nebude fungovat a když jsme to chtěli aplikovat na nějaký projekt nebo něčem, tohle podobné rozdělení, tak můžeme vědět, že tak by to uživatelé nepřijali a chovali by se jinak, protože bychom to chtěli a ta funkce, kterou bychom testovali, vlastně by nebyla úplně optimálně vedená. Dovedete někdo uhodnout, proč ty lidi si sedli tam, protože tam byla tma? Kolečku? Nechá to taky nějaký záznam k dalším generacím. Protože je to známe prostředí, že tady jde o to, jaké jsou prostředky. Tak jsem vždycky měl své oblíbené místo a když mi to zase, tak jsem to nedohledal. A když bylo volné, tak jsem se ho snažil obsadit.
Souhlasíte s tím, nebo jste si tam sedli z jiného důvodu? Nehlaste se vy, kdo už jste si tam sedali, když jste to rozsvíceno. Kdo jste si tam sednul, přestože bylo zhasnuto? Vy jste daleko, ale nechám to putovat. Já jsem skončila, protože jsem tady líbí, já jsem tady zvykla. Ještě někdo má. Tak nechce to putovat, vidět dál, ještě chcete říct, proč jste si tam sedli? Já si proto rovnou teda vyklávím. Já jsem sedla, a jsem se. Co by vás podradilo, abyste si tam sedli? Je něco, co by vás podradilo? Ale se pokládám, že jste si teda vědět, to ani nebylo třeba sedli. Jste nemohli vědět, ale tak je to názor. Já si myslím, že o důvod, to není ani tak názor. Ale kromě toho, že teda zvyk je železná košile, tak taky bývá dobře vidět třeba na přechodech, když stojíte, svítí červená, nejede žádný auto, tak se po sobě ty lidi koukají a stačí jeden, aby šel na tu červenou a strhnou se i ty ostatní a jdou s nima. A tady jsme dopustili takovou špatnou věc, že už od začátku tady hned na tomhletom místě někdo seděl. Takže ten někdo vám mohl vlastně pomoct prolomit to očekávání, že dobře, tady je zasnuto, tamhle rozsvící. Ale myslím si, že nejdůležitější na tomhle tom je opravdu ten zvyk, že někam jste zvyklí si sedat, jste zvyklí, že tady je opravdu vždycky ta přednáška zmířená na obě strany a možná si sedáte záměrně třeba sem, protože víte, že si na vás nikdo nebude otáčet, protože bude chtít být v televizi. Nevím, jak to funguje na jiných přednáškách, kdy ty kamery nemáte, ale jinak musím říct, že instrukce měla jasně neotáčet se zády ke kameře. OK. Tadyhle jste viděli třeba, že experiment s nějakým uživatelským, v tomhle případě testování, se dá udělat i poměrně snadno, rychle a v našem případě i levně, pak jsme přišli i za rozsvícení na té jedné polovině. Ale ne vždycky dostanete ty výsledky úplně perfektní, takový, jaký jste očekávali. A i s tímhle tím se musíte při uživatelském výzkumu vlastně poprat, když vlastně máte nějakou hypotézu, musíte předpokládat, že prostě nebude splněná. Nejdřív se podíváme na to, proč vlastně se ten uživatelský výzkum dělá. Dneska, když se podíváte do oboru třeba tvorby aplikací nebo tvorby webových stránek, tvorby nějakých online služeb, tak se velmi často skloňuje termín user experience, uživatelský, zkušenost, zážitek, prožitek, dokonce jsme zkoušeli počítek. Nejčastěji se to překládá jako uživatelský prožitek, a nebo když někdo neví, že tomu tak říkáme, tak zkušenost. Já to budu držet slova experience, aby se nám to zbytečně nepletlo. A možná by vás zajímalo, co vlastně pod tu user experience se zahrne. Já se zeptám, napadne vás někoho, dovedete by se někdo udělat třeba stručnou definici toho, co to je user experience? Takže jste to někdo? Já taky ne. Ale dá se vždycky na něco odkázat. Velký riziko user experience jako definice je v tom, že vlastně prožitkem nebo zážitkem, zkušeností může být téměř cokoliv, co získáváte interakcí s nějakým produktem, značkou, informačním systémem, nebo čímkoliv, čehož informační uživatelskou experience chcete vlastně zjistit nebo změřit. Je docela zajímavý, jak vlastně široce dneska experience je pojímaná. Když byste si koupili cornflaky a zkusili si je zkousnout a pak byste si koupili nějaký jiný cornflaky od nějaký jiný značky a zkusili byste si zkousnout, tak můžete zjistit, že že jedny cornflaky cukrou jinak než druhý. Už tohle může být předmět zkoumání vlastně nějaký user experience nebo součástí pozicování značky. Tahle ta firma, Kellogg's, která svítí momentálně na slajdu za mnou, tak, nebo vedle mě, tak si dokonce nechala patentovat zvuk, který dělají jejich cornflakes.
Dokonce, když byste si sem pozvali nějakého potravináře, tak vám přesně řekne, co udělat pro to, aby sušenky nebo cokoliv bylo víc křupavější. A můžete to dát ještě trochu na hlas? Zeptám se, no. A nebo já si to musím držet takhle jako garnitérsky. A nebo pojďte blíž. Takže user experience, wow. Do user experience se dá zahrnout i křupavost. Tadyhle další ukázka je firma Mercedes, která vyrábí auta. A oni zví jazyky tvrdí, že má celý tým, který se zabývá tím, jakou experience má člověk ze zabukování dveří. Jestli to jde snadno, jestli to jde těžká, jestli se do toho musí popřít, jestli musí prásknout těma dveřma. Já se přiznám, že jsem nikdy neviděl nikoho prásknout dveřma od Mercedes. Já mám doma Peugeota a to je potřeba vždycky pořádně se do toho opřít. A taky druhá věc je, že se říká, že dokonce tam nějaký člověk, který má hudební sluch, vždycky u těch aut zkouší, jestli to ladí, jestli je to správný zvuk toho zaklapití těch dveří. Já si myslím, že to je urban legend, že to není úplně pravda, ale zrovna tímhle tím se občas ten user experience specialista musí taky zabývat. Další z těch ukázek, kdy se vlastně zabývá někdo takovou celostní experience, jsou singapurský aerolinky. Singapurský aerolinky mají svůj vlastní parfém, který nastříkají do teplého ručníku, který rozdávají cestujícím, když nastoupí na palubu. A úplně stejným parfémem jsou naparfémovaný i jejich letušky. Je to prostě proto, abyste si to dohromady hezky spojili, abyste si vždycky vybavili, že jste vlastně na palubě Singapore Airlines a abyste přesně už se dostali do nějaké pohody a příjemného naladění. A když potom nastoupíte do jiných letadla, který nepatří do Singapore Airlines flotily, tak třeba dostanete takový ručník taky nahřátej, ale už tam není ten parfém. A takovýchhle příkladů bychom našli hodně. Třeba typicky, jestli chodíte nakupovat a vyjde do takového krámu, uhodnete už jenom podle této fotky, co to je. No, dobře. A věděli byste kde? Já nevím, na Figru, ale jinak vůbec netuším. Všechny ty krámy vypadají vlastně víceméně stejně. A spousta značek vlastně převzal ten princip od IKEA, že se ukládá to zboží, ale že to vyzvednete si ho ve skladu, odnesete si ho do. Ale když se projdete IKEA, tak zkuste se zastavit a zkuste se nadechnout a zjistíte, že to v tom skladu voní. Zkuste to samý v jakýmkoliv jiným skladu. Budete zaskočit. A co se týká těch vůní, tak dokonce vznikla nová speciální pozice, kterou firmy najímají. A to je Store Scent Manager. Je to někdo, kdo se zabývá vůní obchodu. Moc lidí takových není, ale pokud byste chtěli nějakou zajímavou kariéru, tak můžete o tom přemýšlet. Kdyby vás víc zajímalo vlastně takovýhle příkladů, myslím, že minimálně dva jsem tady z té knížky musel ukrát, protože mě žádný jiný nenapadl. Tak zkuste si přečíst prezentaci. Je to zkušený intelektuální čtivo, nic náročného, nic složitého, žádný rafy, žádný počty, žádný poučky. Martin Lindstrom je specialista, který vnáší do brandingu a do marketingu nový buzzwordy. Takže vždycky, když si přečtete nějakou jeho knížku v době, kdy aktuálně vychází, tak v tu chvíli můžete si být jistý, že jste opravdu in a že cokoliv řeknete, tak ostatní berou jako téma ke konverzaci. On napsal ještě, teda on toho napsal víc, ale napsal ještě jednu zajímavou knížku, se jmenuje Biology. A je to v podstatě knížka o tom, proč a jak nakupujeme. A tahle ta knížka je vlastně plná spousty různých příkladů a ukázek závěrů z výzkumů, který podnikají výzkumní týmy reálně ve 3D prostoru, v krámech, v nákupních galeriích, v restauracích a zjišťují vlastně podle čeho se lidi rozhodují, co nakoupit. Třeba jedním z takových závěrů, zase se to týká mě a tentokrát ne parfému, tak jedním z těch závěrů je, že je ideální, když chcete jít nakupovat potraviny do samoobsluhy, tak pokud provozujete tu samoobsluhu, tak je dobrý dát někam ke vchodu regál s čerstvým pečivem.
a ideálně za něj někam ještě umístit větrák, tak aby to, ta vůně toho čerstvého pečiva vyvanula ven. Protože když člověk vleze do toho obchodu, tak rázem má ten pocit té vlastně kvality a čerstvosti a nějaký pocit toho, že je vlastně na správném místě a že ví se někdy doma. Takže kdyby vás, tadyhle ten QR kód už funguje, naštěstí, ale nemyslím si, že byste rovnou podle toho nakupovali. Možná byste mohli říct, že vlastně takhle široce pojatý výzkum je vlastně spíš doménou velkých marketingů, brandingu a podobně. Ona to je pravda. Já jsem vám chtěl akorát na těch případech z toho reálného světa venku ukázat, čím se vlastně může a nemusí ten uživatelský výzkum zabývat a jaký můžou být vlastně jeho dopady. A napadlo by vás někdy, kdy třeba se uživatelský výzkum poprvé začal objevovat v informačních systémech nebo ve výrobě aplikací nebo v nějakých, nevím, nenapadám, jako už stránky na to už asi pozdě potom. Našli by první operační systém, určitě. Kdyby to tak asi mohlo být? Já bych to zařadil až někam k systém, který byly určený vlastně neprofesionálním uživatelům. Takže je pravděpodobný, že vznikne dřív, ale já bych to zařadil až někam do výzkumu Xerox Sparku, kdy oni vyloženě začali zkoumat možnosti, jak počítače dostat téměř ke komukoliv. Možná znáte potom ten příběh toho, jak Steve Jobs, který zakládal Apple, tak udělal vejlet do Xeroxu a získal od nich možnost používat výsledky výzkumu, který oni se rozhodli nepoužít. A díky tomu vlastně získal ohromný náskok v grafickém uživatelském rozhraní. Takže to byl hodně dobrý postřeh. K těm 70. letům, kdy vlastně se datuje tenhle výzkum, patří jedna událost, která dost zásadně vlastně ovlivnila náš obor, nebo obor Human Computer Interaction. A to je, chcete byste poznat, co to za těma pánama je? Já jsem slyšel počít, takže já zkusit ještě jednou. Chcete byste poznat, co za těma člověkama, za těma lidma, za těma pánama tam, co to vidíte? Tohle je velký jeden elektrárny na křídlovém ostrově v Pensylvánii v Americe. A ta jedna elektrárna vybuchla. A tyhle ty lidi potom, co ta jedna elektrárna vybuchla, tak tam šli hledat příčiny toho maléru a zjišťovat, jak vlastně na tom ta elektrárna je a co by se dalo vlastně dělat. To je, počítám, nepamatuju si to dobře, ale je to druhá polovina 70. let. A poznali byste některý z těch lidí, kteří tam vidíte? Není tam John Norman? John Norman tam někde je, ale nedošel se do závěru. Vy jste asi už neměli na školách protijaderní cvičení, kdy jste se navlíkli do pláštinek a natáhli jste si na nohy a na ruce igelitovíte díky. Já to ještě pamatuju. Tenhle ten pán s těma igelitkama na nohou je budoucí prezident Nick Carter, tenkrát pracoval pro americkou armádu a šel vlastně zjišťovat rozsah škol. Tak to je jenom takový bombonek, kdyby náhodou jste se třeba někdy dostali do povídání o americký nedávné historii, tak můžete tohle dát někdy dobrou, že Nick Carter šel osobně na inspekci vybuchy jeden elektrárny. On tehdy ještě tím prezidentem nebyl, tak třeba potom díky tomu se zářil. Ale hodně dobrý postřeh byl s tím Johnem Normanem. Dovedl by se říct, proč si myslíte, že tam někde je? No, protože Don Norman byl psycholog a oni chtěli přijít na to, kde se stala ta lidská chyba. Oni napřed chtěli, jestli to byla lidská, anebo ne, a pak, když byla lidská, tak jaká, kde se stal ten fail. A kde jste se to dozvěděl, že to je pravda? Čitel jeho knížku. A nemá takovou zvláštní kombičku na titulní straně? Má, jo. Tak váš kolega tady pokybuje, takže to bude možná rád, že už tu knížku čet, protože tu mám na jednu z těch slajdů dalších taky. Takže to jsou body navíc. Don Norman
Donald Norman je vlastně nestorem, zakladatelem výzkumu použitelnosti Human-Computer Interaction. A skutečně firma Westinghouse, která tuto elektrárnu stejně jako český Temelín vybudovala, tak vlastně ho pozvala jako kognitivního psychologa, aby vyskoumal, jestli náhodou někde neudělala obsluha chybu. A když někde udělá obsluha chybu, tak se to potom v tiskové zprávě pojmenuje human factor, že lidský faktor udělal chybu. A zrovna od toho období toho výzkumu chování té obsluhy v té pensylvánské jaderné elektrárně se skutečně i tenhle ten termín přenesl do informační vědy. A v Americe se do dneška human factor používá jako alternativa, jako synonymum pro slovo použitelnost. Takže až někde budete číst zprávu o tom, že letadlo spadlo v důsledku lidské chyby, tak v angličtině tam pravděpodobně bylo napsáno human factor. A to znamená, že mělo špatnou použitelnost. Napadlo by vás, proč zrovna pravděpodobně tady ten lidský faktor selhal? V závěru ve studii vlastně z té jaderné elektrárny se píše, že obsluha pracovala přesně s takovýmhle ovládacím pultem. A že měla ten problém, že neustále se stěžovala na to, že všechna tlačítka vypadají stejně, jsou stejně barevná, jsou v pravidelných osobě uspořádaných, vlastně cítově uspořádaných pozicích a že je strašně těžké rozpoznat, k čemu které tlačítko je. A oni, aby poznali, teď tlačítko mají zmáčnou ve chvíli, kdy se začne přehřívat jádro, tak si na něj postavili plechovku Coca-Coly. Bohužel v tom okamžiku, kdy se jim začalo přehřívat jádro, což se stane jednou za čas a je prostě potřeba ho schladit, tak zrovna ten okamžik ta plechovka nebyla na svém místě. A oni pod tlakem těch okolností stiskli jiný tlačítko, ale neuvědomili si to. A najednou se začaly dít nějaké další události. A oni je začali vlastně jednou po druhý ještě hasit, protože předpokládali, že se stane něco jiného. Nevěděli, proč se to stalo, to, co se stalo. A už se vlastně řetězila jedna chyba za druhou. Takže lidský faktor tady v tom případě toho dřívního ostrovu způsobil v podstatě ozáření zhruba 30 mil kolem dokola toho ostrova. Ještě v jednom kontextu se používá termín lidský faktor. A to je v okamžiku, kdy spadne letadlo. A tady na tom je strašně hezky ilustrovatelný, že vlastně problémem lidského faktoru nemusí být jenom problém rozhraní. V případě té elektrárny si dovedete představit jasně, tak pracovat u takovýhle hovelínu, tak to musí být peklo, tam člověk, aby si naletěl na každý tlačítko pouštět a aby věděl, co vlastně znamená. A v těch letadlech tohle jsem si zrovna vybral nějaký překombinovaný, asi takhle to tam úplně běžně nevypadá. V těch letadlech se projevuje ještě jeden problém vlastně chyby v použitelnosti. A to je použitelnost daná špatnými procesy. A já jsem četl nějakou zprávu o tom, že někde nad Ruskem, vlastně na té části, kde je Kamčatka, takže bylo sestřeleno dopravní letadlo plné cestujících. A to přesto, že ruské posádky stíhaček posádku toho dopravního letadla několikrát vyzvalo, aby se vrátilo z bezletové zóny. Ale ta posádka nereagovala. A tam tohleto je vyloženě problém procesů, kdy někdo pod tíhou nějakého špatně nastaveného procesu vlastně udělá zásadní fatální chybu. Posádka toho dopravního letadla měla dlouhodobě nalítáno nebo prolítáno více kilometrů nebo více mil, než dovolují nějaké interní předpisy. A tak si zkracovala cestu přes bezletové pásmo v Rusku. A když na ně ta ruská posádka z těch stíhaček začala mluvit, tak za prvé měli problém jim opravdu porozumět a nějakým odpovídat. A za druhé si mysleli, že už je to jenom kousek a že už to doletí a že přeci na něj nikdo nebude střílet, když je to dopravní letadlo. A druhý takový případ, vlastně, kdy se dá mluvit o chybě v procesu, je za předpokladu, že v letadle letí kapitán, letí tam pilot, letí tam navigátor, letí tam prostě posádka, která má to letadlo na starosti. A zároveň v tom letadle jako pasažér letí někdo, kdo za normálních okolností
hierarchicky stojí nad těma všema lidma. Pokud letíte letadlem, je potřeba, přestože jste třeba nadřízenými, nebo otcem a dědečkem, nebo maminkou pilota, tak je potřeba vědět, že letadle rozdává rozkazy ten, kdo je momentálně ve službě, ne ten, kdo má nejvyšší hodnost. A může se stát, a myslím, že se to poměrně nedávno stalo, že spadne letadlo prostě proto, že velitel, nejvyšší velitel vojsk vydá vojenskému pilotovi rozkaz. A on ho uposlechne, přestože on je v tu chvíli vlastně velicím důstojníkem na palubě toho letadla. Takže i tohle je vlastně jakoby problém použitelnosti, kdy ten člověk vlastně nevyhodnotí správně, že on by neměl vlastně procesně poslouchat toho nejvyššího velitele, ale že momentálně on vede vlastně to letadlo. A tohleto je vlastně úhel použitelnosti, na kterým se málo kdy přemýšlí. Většinou se přemýšlí jenom nad těmi rozhraními, ale málo kdy se přemýšlí nad tím, jestli vlastně jsou vůbec dobře nastavené ty procesy a očekávání. Tohle člověka jste tady nedávno měli. Jste tady asi nebyli. Neznáte ho? To je škoda, tenhle ten člověk má problém s tímhle. A dokonce na tom dělal ohromnou skvělou přednášku, jestli někdy jezdíte na barcampy, tak jste propásli barcamp ve Vsetíně, kde David Grudl měl úžasnou přednášku o tom, jak není schopen používat dálková ovládání. Někdy uděláte záměrně špatné uživatelské rozhraní, jako je třeba to dálkové ovládání. Prostě proto, že kdybyste mu udělali dobře, tak ho nikdo nekoupí. Zkuste se zamyslet, když přijdete do obchodu a vybíráte si věci, co je pro vás v tu chvíli vlastně nejdůležitější. Málo kdy se zamyslíte nad tím, jak se vám ta věc bude dobře používat. Většinou se podíváte, kolik má různých vlastností, kolik má feature, co všechno dovede, a porovnáte si to s ostatním zbožím a nakonec si koupíte to, co má nejlepší poměr s nabídkou. A tohle je typický vlastně problém dálkových ovládání. Na dálkovém ovládání mám většinou stačí možnost televizi zapnout a vypnout, přepínat programy nahoru a dolů, pokud jich nemáte 80 třeba, a zesilovat a stlumit zvuk. Jestli byste si vystačili s dálkovým ovládáním, který by se příliš nelišilo od toho, který jsou měli, že moje inteligence zvládne tohle, má přesně asi 5 tlačítek. Proč to takhle je? Proč máte doma takováhle dálková ovládání? Museli by vám připravit druhé dálkové ovládání, které by bylo to jednodušší a měli byste jedno, které budete používat a jedno, které jste si kvůli tomu koupili tu televizi. Máte takovýhle dálkový ovládání doma? Kolik tlačítek z toho dálkového ovládání běžně používáte? Nebylo by lepší, kdyby vám prodali nějaký jednodušší. Zvládne s tím dálkovým ovládáním někdo ještě něco třeba navíc, než je to přepínání programu? Jo? Ještě přepnout na satelit a na DVDčko. Tak dneska u těch DVDček a u těch satelitů tam se dá ještě volit ty programy a to tak tam, ale pořád je to třeba tady na tom, jak je na tom obrázku, tak by to mohlo končit u toho, jak začíná čísla. Napadlo by vás, jak vlastně zachovat funkčnost toho dálkového ovládání a přesto ho udělat jednodušší? Co by se s ním dalo dělat? A výborně. Já nevím, myslím, že už to mají nějaký mobily, prostě máte třeba ty tlačítka, které jsou zakryty, a máte tam prostě jenom od těch opravdu pár, co potřebujete. Já rozumím tomu, že když budete mít ovládání s těmi tlačítkama, tak si každý řekne, to nemá žádný funkce, ne, tohle nechci, jako jo. Ale zrovna já mám zkušenost tu, že mám televizi, není to nic extra, a to je ovládání, bych nic nenastavil. Ta televize to prostě na sobě nemá, to musíte mít ovládání, prostě bez toho nepůjde. Ale je pravda, že ty tlačítka by mohly být zakryty, nebo prostě ta možnost toho ovládání, ale to by se mně osmě nelíbilo, protože vždycky něco ztratím a je to lepší, když je to pokupil jednou. A
nápad s tím zakrýváním je skutečně řešení pro dálky ovládání. Mě mrzí, že se mi nepovedlo najít fotografii, protože už jsem ji někde viděl a pak se mi někde ztratila. Reálně ze života z nějakého bytu někdo vyfotil, když tam byl na návštěvě, dálkové ovládání, které bylo kolem dokola poblepené leticí páskou. A do té leticí pásky byly vystřežené otvory přesně na ty čtyři tlačítka, které ty lidi potřebovali. A bylo u nich napsáno přepínat, stišit, zesílit, vypnout. Víc tam vlastně nebylo na tom dálkovém ovládání vlastně použít. Ale jinak tohle je přesně to, že jsou dva typy lidí. Jeden používá dálkový ovládání profesionálně a potřebuje mít neustále k dispozici veškeré jeho funkce. A zbytek lidí používá to dálkové ovládání tak, že všechny funkce potřebuje jenom v určitých kontextech. Třeba když si pořídíte novou televizi a potřebujete ji naladit a pak už nikdy. A přesně tímhle tím se vlastně zabývá spotřebitelský nebo uživatelský výzkum, kdy se vlastně zjišťuje, kdy co člověk potřebuje použít, kolik toho potřebuje použít, jakým způsobem to používá a co by se vlastně dalo udělat s těmi rozhraními, které má v tu chvíli k dispozici, aby ta rozhraní byla dobře použitelná, nebo aby v lidech zůstával dobrý pocit z té experience, z toho prožitku, z používání, už je to dálkové ovládání nebo cokoliv jiného. Knížka, kterou se vám chtěl doporučit k tomuhletomu oboru nebo k tomuhletomu pohledu, tak je Design of Everyday Things od Dona Normana. Na té knížce je strašně zajímavé, že ona vznikla v roce 88. Můžete to rychle promluvovat, jestli se náhodou nepletu. A ta knížka vznikla v době, kdy Don Norman už měl za sebou vlastně dlouho tu studii toho třímílového ostrova a začal se zabývat vlastně použitelností různých rozhraní. Jako kognitivní psycholog v podstatě si dá říct, že do velké míry založil vědecký pohled na použitelnost. A oni ho jednoho roku pozvali do Velké Británie jako hostujícího profesora, aby jim tam přednášel. A on se setkal s něčím, čemu my dneska říkáme kulturní šok. Setkali jste se někdy s kulturním šokem v cizině? Tady pokyvujete hlavou, tak já dneska toho nemůžu. Doufám, že neposloucháte nějakou muziku. Já tady jsem kývala na tom, co jsem se ptal. Ale teď jsem začala trošku kulturním šokem, protože jsem se vrátila z Chorvatska a zjistila jsem, že tam je válka pořád ještě hrozně přítomná a pro mě to bylo něco strašně nového, protože nejsem zvyklá na to, abych důsledky války potkávala každý den. No, důsledky války budete potkávat ještě v Chorvatsku asi dlouho, protože když já jsem byl malý a chodil jsem do školní družiny, tak naše družináčka vždycky, když jsme šli odnikud někam, tak nám ukazovala, kde koho zastřelili, kudy jel tank a v těch lidech to zůstane hodně dlouho. Ještě jste někdo zažil i kulturní šok? Třeba když jste byli na Erasmovi nebo někde v cizině, prostě zaskočený z toho, že tam věci fungují jinak, než jak jste zvyklí. Don Norman je Američan a když přijel do Británie, tak byl úplně perplex z toho, že když nechce, aby mu z dřesu vytýkala voda, tak místo toho, aby, jak je zvyklej, vytáhnul punkt, tak ho musí zasečit. Tak prostě v té Evropě to lidi dělají nějak divně. Přeci normálně se špunt vytahuje. Je někde rovněž v té výlevce, aby ho vytáhnete a tím uspěte tu výlevku. Najednou musel v Británii, byla tam taková podhouby, taková čepice a on musel zatlačit, tak tím vlastně přestalo být a bylo. To mají jenom odvlášť, my to máme ve sprchové pouty taky. Nějaký podobný kulturní šok jste nezažili? Zásuvky. Jo. Že se musíte rozhodčet na druhou stranu, že zásuvky, že vám tam nic nepasuje. Jo. Ještě zajímavou věc, vlastně Don Norman, taky mi říkali, že nemám odcházet ze záběru. Don Norman, tady by to možná chtěl, to je škoda, říkal, že kdykoliv přišel do přednáškové místnosti a chtěl zhasnout jenom část, třeba bych si řekl, že zkusím zhasnout jenom to, co je tadyhle nade mnou, abyste jí viděli na ty slajdy. Tak šel tam, kde si myslel, že jsou vypínače, tak nějak se podíval na jejich rozložení a řekl si, OK, tak si zhasnou ty světla, co jsou uprostřed, tak zhasnu. Tady nevím. Co je tady uprostřed? Tak třeba tohle.
Aha, to nejsou oni. Tak co by mohlo být prostřed? Ne. Ne, tak zase ne. No, on mi tomu napsal tuhle knížku. Že prostě říkal, že přece když jsou někde světla, tak ty jinakže půjdou takhle jeden vedle druhýho. A když budu chtít zasínat z jedné strany na druhou, tak půjdu a budu zasínat ty světla postupně. Napsal to v roce 88 a čeští elektrikáři to ještě nečetli. Možná by to chtěl přeložit. Třeba asi jednu tu kapitolu. A z těch jeho poznatků, třeba dveře. Tady se to asi neuplatí. Všimli jste si někdy z rozkladních dveří, jak mají madla na otvírání třeba k sobě od sebe. A on přišel na to, že když to madlo je vlastně odrovně přes šířku dveří, že člověk, který neví, na kterou stranu se ty dveře otevírají, tak do ní zatlačí. A když to madlo je vlastně svislé na té straně, kde se ty dveře, kde se vlastně otvírají, takže za ně ty lidi zatáhnou. A vyhodil z toho, že teda nejlepší způsob, jak dělat madla na dveřích, je z té strany, kde máte tlačit, mít opravdu dobrovolně madlo a z té strany, kde máte tahat, tak ho mít svislé. No, zkuste si to někdy. Zkuste to někdy na někomu, kdo fakt vidí, na kterou stranu se ty dveře otvírají. Tuhle knížku vám vřele doporučuji, je psaná opravdu poměrně živým jazykem. Není to, nedá se říct, že by to byla odborná literatura. Je to spíš tak, doufám, že jsem někoho neurazil. Tak a je to rozhodně už přes 20 let vlastně základ toho vnímání použitelnosti, kdy on to opravdu staví na těch svých skutečných zážitcích z té cesty do Británie. Najdete tam některé opravdu zajímavé věci, třeba kdy on se zamýšlí nad tím, že by bylo docela dobré, kdyby se někomu povedlo dát dohromady adresář a telefon v roce 88. Že by možná stálo za to, když se pohybuje mezi místnostma vlastně na vysoké škole, že v každý té místnosti by mohl mít svůj adresář se svým telefonem. Že by to mohlo vědět, kde zrovna momentálně je. To je úžasná věc v roce 88. A když se zamyslíte nad tím, jak vlastně dneska fungují mobilní telefony, tak někdo mu v podstatě akorát místo nějakého přepínání, přihlašování se do sítě přes poštovou IP, tak mi někdo ten telefon dal do kapsy, což je úžasný. Tohle knížku bohužel neseženete v češtině, což je docela škoda. Zatímco si myslím, že ten Branson za chvilku někdo vymyslí, možná že to zase bude Lindstrom, vymyslí zase nějaký nový pohled na ty značky a na to vnímání všema smysly. Tak tahle ta knížka se neustále dotiskuje v nových dotiscích a to má taky tu výhodu, že už se prodává v papertecích snad jenom, já nevím, za 9 euro nebo za tak něco. A najdete to často, jsem chtěl říct na verzu, najdete to často v bazarech. Takže třeba za 2, za 3 dolary můžete nějakou lehce použitou knížku si přečíst. A jestli něco chcete o použitelnosti, tak tuhle z minulého století. Teď se konečně dostaneme lehce k tomu, kde se nám vlastně bere ten uživatelský výzkum. Tady už ty slidy nebudou tak zážitný. Čekali byste uživatelský výzkum předtím, než se do něčeho pustíte, nebo potom? Aha, to je šalamounské řešení. Před i po. Souhlasíte spíš, kdo souhlasí, že před i po? Jo. Kdo nesouhlasí, že před i po? Tak ty to máte těžký, že jo, když to složím nástroj. Co budete zjišťovat po? Máme vzadu se nám někdo hlásí. Jestli se ten výzkum před naplnil, jako jestli ta otázka, kterou my jsme tam položili, a vyšlo nám to nějakým způsobem, jestli to dopadlo tak, jak jsme jako předpokládali. Bral byste to spíš jako ověření toho výzkumu, nebo ověření toho, jestli se závěry toho výzkumu podařilo dobře naplnit? Jo. Tak pak to máte výborný, protože to byste nemuseli dělat mezi tím ten produkt. A přišli byste asi spoustu peněz. Většinou se dělá uživatelský výzkum před i po tom, než něco vyrobíte. Za to by mě všichni nám, že se dělali.
Výzkum při návrhu se dělá, když zjišťujete, jestli existuje nějaký mentální model, nějaká představa o fungování nějakého problému, o řešení nějakého problému v městských lidí. A když děláte uživatelský výzkum, poté, co už vlastně jste se pokusili nějakým způsobem ten problém řešit, třeba formou nějakého produktu, tak se vlastně neověřuje, jestli byly v pořádku závěry toho výzkumu, ale ověřuje se, jestli se vám podařilo ten produkt postavit tak, aby ho uživatel, zákazník, spotřebitel byli schopni nějakým způsobem používat tak, aby jim bylo co k čemu. A můžete si to představit v podstatě jako, jako testování, ale testování na lidech. Ještě tady můžeme uplatnit jeden pohled. To je výzkum kvalitativní a kvantitativní. Dovedli byste dát sami za sebe příklad kvantitativního výzkumu? Já teď jsem myslel, že se někdo hlásí, ale jenom se tribuju. Čím se liší kvantitativní a kvalitativní výzkum? Množstvím, kvalitou. Je, tady máte kameru, množstvím, kvalitou. Kvantitativní výzkum jsou spíš dotazníky, jo, říkám to dobře, a kvalitativní třeba rozhovory nebo tak. A jdou víc do hloubky. Tak, výborně. Já se nebudu pokoušet o definici, vystačíme se s tímhle, protože to bylo dobrý. Nebo jo, ne, jo, bylo to dobrý, necháme to tak. Můžete dělat dva typy výzkumu. Když se zabýváte čistě jen kvantitou, tak vám z toho vypadnou procenta, počty, rozdělení počtu výskytů a podobně. Když se zabýváte kvalitou, tak vám z toho nejčastěji vypadnou příběhy. Nebo vám z toho vypadne spousta nějakých přívlastků, přirovnání a podobně. A s kterým z těch výzkumů myslíte, že lidi radši pracují? Radši byste pracovali s kvalitativním nebo s kvantitativním výstupem? Kvantitativním. Přesně tak. Takže v uživatelském výzkumu najdete velmi silnou větev lidí, kteří se zabývají něčím, čemu říkají analytika. A tyhle lidi ve chvíli, kdy se pracuje s informačními systémama vlastně na počítačích, tak mají ohromný pole pro svoje uplatnění, protože se dá zaznamenávat téměř cokoliv. Pohyby vyšší, dá se sledovat, kam člověk kouká, na co kliká, dá se sledovat cesta uživatele vlastně v tom prostředí uživatelským. Můžete si představit za sebou, na co kliknul, na dovolných stránkách, kterou stránku navštívil, jak dlouho kde byl. A tady se z tohoto výzkumu dělat úplně perfektní grafický výstupy. Nastane problém až v okamžiku, kdy produktový manažer koukne na ty výstupy, řekne statistika, perfektní, výborná, věku moc. A co to znamená? Tam je vždycky ten problém, že vlastně kvantitativní výstup, nebo výstup kvantitativního výzkumu má exaktní data, který je potom potřeba interpretovat. A to je nejkrásnější okamžik vlastně, když máte k dispozici už výstupy z výzkumu, kdy můžete zapomenout na to, že nějaký byl a můžete si nějakým způsobem podle sebe interpretovat. Pokud dovedete včetně dobře klást důsledkový a příčinný spojky, tak pochválíte osvýma mozkama téměř cokoliv. Schválně si někdy zkuste napsat nesmyslný věty a zkuste tam dát obrat jako a v důsledku toho, nebo jenom už třeba jenom říct, že něco bylo před a něco po, říct a proto, nebo potom se stalo, a nebo potom z toho vyplývá. A najednou lidi přestanou přemýšlet o tom, jestli to je pravda, protože jsou dlouhodobě vedení k tomu, že ty spojky vlastně určují ty logické vazby mezi těma tou skutečností, která byla nějakým způsobem třeba změřená, a tím závěrem. Já mám kvantitativní výzkum strašně moc rád. Právě protože si myslím, že dovoluje strašně moc kreativity potom na konci při těch výstupech. Kvalitativní výzkum bývá problematicky na vyhodnocení, protože dostanete dlouhé hodiny vlastně třeba záběru z videa, nebo dostanete
textové přepisy. Jak myslíte, že se vlastně vyhodnocují kvalitativní data? Myslíte, že se dají vyhodnocovat třeba s pomocí nějakého softwaru? Viděli jste, nebo já vím, že studenti dost často třeba se účastní nějakých výzkumů jako pomocní síly. Dělali jste někdy kvalitativní výzkum? Pomáhali jste někomu s kvalitativním výzkumem? Tak možná jsme na dobré fakultě, ale mezi špatného zaměření. Kvalitativním výzkumem nejčastěji se zaobírá věda, který se říká v Evropě a v Čechách antropologie. A kdybyste si o ní chtěli něco přečíst v angličtině, tak nejčastěji najdete pojem etymologie. Ne, etnografie, pardon. To pak vystříhne. Etnografové nejčastěji pořizují závěry na video, nahrávají si rozhovory, nebo přepisují rozhovory, nebo čtou články a potom v těch článcích něco hledají. A dělají takzvanou textovou analýzu. To znamená, že zachytávají klíčová slova, zachytávají třeba hodnocení. Kdybyste znáte něco, třeba, já nevím, vyhodnocovali jste někdy to, jestli o vás někdo mluví dobře nebo špatně? Kdo máte účet na Twitteru? Teď si představte, že vám od někud vytáhnu třeba něco 5000 zmínek o vás. A jak někdy to ještě jste zjistili, kde jste se hlásil? Ještě, to nedávám procent. Snímalečku, jo, ale... Jak byste co nejrychleji zjistili, jestli převážně ta data mluví vlastně ve váš prospěch nebo proti vám? Zkusíme lečku potom. No, neděláte pro reklamní agenturu nějakou? To je škoda. Tak zkusíme lečku. Já jsem nechtěl zkoušet lečku nejdřív, protože já si myslím, že pak už tam nebude moc možností, ale dobře. To je tak, kdybych měla 5000 jako tweetů, tak to asi zpracuju kvantitativně, jestli to okoduju. A pak ty kódy prostě zpracuju kvantitativně. Okoduju to tak, že si udělám dva kódy, prostě mám několik kódů, co záleží na tom, jak to chci jemně. A potom připisuju ty kódy jednotlivým tweetům, třeba já můžu označit plus minus, nebo když velmi pozitivní, mám pozitivní, když to budu si dělat kvantitativně, a když to budu si dělat kvalitativně, tak nějak významně to odliším, co se tam všechno řeší. Přesně takhle se pracuje s kvalitativním výzkumem, když se zjišťuje, říká se tomu sentiment, do češtiny se to snad ani nepřekládá. Prostě jestli je to pozitivní nebo negativní odezva na to vaše téma. Vy si vezmete těch 5000, 10000 položek, čtete jednu po druhé a píšete si k ní víc pozitivní, méně pozitivní, víc negativní, méně negativní, neutrální, nedá se hodnotit. A na závěr si z toho uděláte zase statistiku. A teď si ale představte, že dostanete takovýhle výstup, ještě předtím, než je takhle hezky otegovaný. A víte, že třeba za čtvrt hodiny musíte ty výstupy prezentovat třeba nějakému managementu ve firmě. Co jde nejrychlejš vlastně udělat? Máme si nám jí otázky. Dobře. Tak já si poplatil výzkumu, ale dá se říct, že vy hodnotíte, tak to vyznění toho hodnocení vychází nejméně tak z toho začátku a průběhu, ale to, co řeknete na konci. Takže když prostě budu mluvit super, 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 ale tohle, tak to zní negativně. Když budu mluvit, no nic moc, ale dosáhli jsme, tak to zní prostě pozitivně. Takže prostě ten největší úraz, když prostě hodnotíte něco na veřejnosti, tak musíte říct na konci to, co chcete. Vy jste mě dostal k tématu a rématu, možná je to tím, jak se jmenuje tato přednášková místnost, ale to pořád ještě předpokládá, že budete muset
subjektivně hodnotit jednotlivý ty výstupy, jednotlivý ty položky vlastně v tom našem datasetu. Každý ten jednotlivý tweet musíte hodnotit. Já vám poradím, jak to obejít. Stačí hledat počet smajlíků, který je usmívající se, a počet smajlíků, který se mračí. Má to jeden velký nedostatek a ten se jmenuje ironie. Ale pokud by vám někdo chtěl tvrdit, že teda velká část těch tweetů je vždycky ironická, takže usmívající se smajlík ve skutečnosti znamená posměch, tak se dá zase říct, že když se dělali paralelní vyhodnocování vlastně sentimentu zmínek mezi více lidma, tak se zjistilo, že ani lidi živí se nejsou schopni shodnout na tom, jestli ten tweet byl pozitivní nebo negativní. Takže dělat kvantitativní výzkum je snazší, protože když děláte kvalitativní, tak je vždycky důsledně odvozený od subjektivity toho člověka, který ho vyhodnocuje. A proto se do kvalitativního výzkumu málo kdy lidi pouštějí, protože přesně vidějí, jaký je tam tenhle ten problém. A ještě kdybych měl postupovat tím způsobem, který tady naznačil kolega, že se budu zabývat jenom tím rematem, to znamená tím, jak to dopadlo, tak rozhodně, pokud mě bude tlačit čas, tak to nestihnu, těch 5000 nebo 10 000 položek nestihnu za těch 15 minut. Ale udělám si vzorek. Čímž jsem si narušil kvalitativní výzkum, ale tam je vždycky ještě potřeba zásadně si říct, jak velký vzorek je ještě vypovídající pro to, aby jsme pracovali s nějakými daty. A tohle je vlastně další z těch kamenů úrazu jakýhokoliv, ať už kvantitativního nebo kvalitativního výzkumu. A to je, že na jedné straně máme populaci, to znamená v našem případě těch 5 nebo 10 tisíc snímek, a na druhé straně máme nějaký vzorek. A je potřeba si dobře obhájit, jestli ten vzorek je ještě dostatečně málo zatížen nějakou výběrovou chybou, aby ta data byla vypovídající. Pracujete někdo z Google Analytics? To je dobře, se hlásíte. Všimli jste, a teď já položím druhou otázku, už mi někdo, protože se to nepřihlásíte, ale možná jste si někdy všimli, že když koukáte na statistiky, tak najednou se vám tam objeví takové žluté nápisy a ty žluté nápisy říkají, tyhle statistiky jsou vypočítané na základě vzorku a mohou se lišit o plus minus 80%. Já si nedělám legraci, v tomto případě skutečně já sám prostě spravuju pár webů, nad kterými přesně tohleto mi Google Analytics říká, vlastně takovýhle vzorek mi z toho vytvoří. A já jsem v tu chvíli strašně šťastný, protože já když někomu zatajím, že ty data byly dělaný na základě vzorku, který se může plus minus 80% lišit, tak můžu to perfektně z toho kvantitativního výzkumu udělat nějaký závěr, to je skvělý. Na druhou stranu, když se mi to nehodí do krámu, tak řeknu, ale ty data jsou zatížený až 80% odchylkou. A to už ty lidi zase říkají, a 80% to už je strašně moc. Kolik procent by podle vás bylo přijatelný, když se rozhodujete o něčem? Kolik procent si řeknete, data jsou zatížená chybou z x procent, tak kolik je pro vás těch procent? 5. Pardon? Když testujete účinnost léku, jasně. A zase se k tomu dostáváme, záleží na kontextu. A to je další věc vlastně uživatelského výzkumu. Nejenom, že máte kvantitativní, kvalitativní, že pracujete s populací nebo vzorky, tak i ta přesnost je zásadní. A to za to za ten postřeh moc děkuju. Když se budete zabývat výzkumem něčeho, co může mít nevratitelné důsledky, nevratitelné následky, tak potřebujete téměř 100% přesnost. A to je další věc, kdy velmi často v tom aplikovaném výzkumu v těch společnostech, které třeba objednávají výzkum u nás, tak ten manažer nějakého důvodu vyžaduje strašně vysokou přesnost. Což by v podstatě znamenalo najmout třeba 2000 respondentů a od nich zjišťovat kvalitativní výstupy a nad nimi potom dělat nějaký závěry. To je velký problém vlastně v praxi. Takže i z toho důvodu se víc používá ten kvantitativní pohled než ten kvalitativní. Ještě jedna možnost vlastně rozlišení výzkumu. A
zúčastněný a nezúčastněný. Zúčastněný a nezúčastněný v tomhle případě je pozorovatel. Chcete byste říct, proč je potřeba rozlišovat zúčastněnost nebo nezúčastněnost pozorovatele, nebo co si představujete pod pojmem zúčastnění pozorovatelů? Takže je to pozorovatel, který se stane součástí té skupiny. A vy to znáte z nějakého filmu, třeba mě teď napadlo totiž Vrať se do hrobu. Nevím, jestli znáte, a na to jste asi moc mé. Ale tam totiž, ježišmarja, kdo to byl? Štajdle. Jo, Štajdle, no jasně. Tak on se stal součástí středoškolského kolektivu, v době, kdy už mu bylo určitě asi přes 30. A když prezentoval vlastně závěry toho výzkumu, tak ho poslali pro změnu do domova důchodců, takže měl fakt asi hodně zajímavý výzkum. Jaký může být problém té zúčastněnosti vlastně toho pozorovatele? Jo, já to zopakuju, že to bylo hodně dobrý. Vlastně když se stanete součástí té skupiny, tak sami na ní nějakým způsobem působíte. A můžete v podstatě změnit přirozený chování té skupiny. Nebo naopak, jako že ta skupina působí na mě a já uměním toho svého záměru. Taky. Taky. Takže i když se stane ta druhá možnost, že v podstatě se stanete natolik součástí té skupiny, že vlastně zapomenete na to, že jste nezúčastněný nějaký výzkumník a neměli byste do ní nějak zasahovat, tak vlastně se podřídíte tomu vnímání té skupiny nebo chování té skupiny a v podstatě přestanete zaujímat ta objektivní hlediska nebo ta stanoviska a začnete se vlastně chovat jako člen té skupiny a ovlivňovat zpětně ten výzkum, což může být velký problém. Takže máme tady obě dva ty problémy. Zúčastněný pozorovatel je v našem případě taková klasická cesta, kterou se pouštíme, a to je takový, když říkáme, já to takhle nikdy nedělám, nebo moje žena to tak nikdy nedělá. Viděl jsem, jak to dělá naše sekretářka. A tam je ten zásadní problém, že v podstatě tohle to není objektivní nebo objektivizovatelný vlastně pozorování. Ale ta zúčastněnost toho výzkumníka může být problematická i v případě, když to vlastně nestává součástí té zkoumané skupiny, ale stane se třeba jenom to, že je přítomný na tom místě. Když bych řekl, že teď budeme zkoušet, jestli jste schopni pracovat s nějakou webovou stránkou, jestli jste třeba schopni koupit, abych nemenoval žádnou českou, třeba jestli napadá Pixmanie, třeba jestli jste schopni dokončit objednávku, tak může být už jenom to, že víte, že jste pozorovaní, ten zásadní problém, že se budete chovat vlastně jinak. A ať už je to výzkum, kdy vlastně jenom plníte nějaké úkoly, nebo je to výzkum, kdy se vás já na něco ptám a vy mi odpovídáte, tak když víte, že jste pozorovaní, tak se můžete projektovat. To je další vlastně velký problém toho uživatelského výzkumu. Proto se dost často pokouší uživatelský výzkum o to, aby ten výzkumník nebyl vlastně účastný, aby ta skupina sledovaná vůbec nevěděla, že je sledovaná a aby tam ten výzkumník vůbec nebyl přítomný. Dělá se to velmi často přesně tak, jako tady se zrovna momentálně něco natáčí na kameru, tak se to dělá dost podobně. Nebo se měří biometrické údaje lidí, nebo se zaznamenává jejich chování třeba pomocí logování jejich akcí uživatelských rozhraní. A teprve potom se vlastně interpretují tohle teda. Když logujete tam, kde? Aha. Dělá se to. Můžete někde lidem říct, že sledujete něco jiného, než co skutečně sledujete. A tím se může opravdu stát, že oni se přestanou, nebo když se projektují, tak se vlastně projektují vůči jiné hypotéze, než vůči té, kterou skutečně sledujete. Ale už i tohle to může být vlastně v některých výzkumech problém. A je to legální výzkumný postup, nebo ne? Já nevím, jestli se zrovna tohle to v nějakém zákoně píše. Ty informovaní souhlasy se většinou píšou tak, že se v nich nepíše, co přesně je vlastně studování, nebo co se vlastně sleduje. Většinou v těch informovaných souhlasech se píše o tom,
co se vám může stát, nebo o čem víme, že by se vám mohlo stát, že jaké riziko postupujete. A to naštěstí v případě oklikávání tlačítek v uživatelských rozhraních je málo kdy nějaký zásadní problém. A pak se tam většinou říká, co se s těmi daty bude dít. Takže třeba, když se od nich pořizuje videozáznam, tak já vám třeba tady nemůžu z žádné pokus grupy pustit videozáznam. Teda, že byste vypnuli na tu kamery a já bych vám třeba pustil kus pokus grupy. Protože ty lidi nepředpokládají, že se na ně bude koukat ještě někdo jiný. Proto se vždycky podívejte, jestli v tom informovaném záznamu není náhodou dovětek s výjimkou vzdělávání. Takže když byste někdy dělali nějaký výzkum a chtěli byste ho pak použít třeba na nějaké přednášce nebo nějakém předmětu, tak tam bude pravděpodobně nějaký dovětek, že data budou použitá pro výzkum něčeho konkrétního, většinou se nedovoluje ani použít pro výzkum něčeho jiného. A nedovoluje se většinou použít ani ve vyučování. Ta šílenost, kterou momentálně vidíte před sebou, no dobře, nevypadá to nějak čitelně, to je dobře na druhou stranu, je ukázka toho, jak se dá z access logu, to znamená ze záznamu o činnosti webového serveru, vyčíst, odkud tam se pohybovali uživatelé z jedné stránky na druhou. Tadyhle možná, tam je lomítko a to je úvodní stránka na většině webových serverů. A ty stránky okolo jsou prostě nějaké postránky a tadyhle v té levé části, tak máte lomítko tady, a v levé části máte nějaké vstupní stránky. A vy máte mnohem lepší obraz na té druhé straně. Dobrá. A vlastně u těch jednotlivých uzlů je napsáno třeba nějaká váha toho, jak moc bylo nebo nebylo těch uživatelů na tom uzlu zachyceno. V tomto případě teda tam ty data nejsou kouká. A pak jsou podobné váhy vlastně uvedení u těch cest. A na základě takového grafu nebo diagramu je možné vlastně vyhodnocovat chování. Co byste třeba vyčetli z tohohle toho? Já teda nic. Můžete si tenhle ten graf nějakým způsobem orientovat. To znamená, nějak ho uspořádáte, nějak natočíte a on vám z toho může vypadnout nějaké předvládající chování uživatelů. A už třeba jenom to, jakým způsobem orientujete takovýhle graf, tak může mít vlastně dopad na to, jak ho budete interpretovat. Kdybych vám tam ty uzly přerovnal trošku jinak, tak by se třeba dalo říct, že, jak to máme na kameře, že tady ty tři uzly vlastně vytváří nějakou převládající cestu, kterou se vydávají uživatelé. Vy jste to viděli taky. Tadyhle ty tři uzly, od kterých vedou ty šipky. A můžete vlastně na základě toho říct, že uživatelé chtějí chodit nejčastěji touhle cestou a tím pádem všechno ostatní byste měli tomu podřídit. A navíc vám to ještě podpoří ty šipky, které vedou vlastně z těch různých vstupních bodů a vždycky to skončí na tom začátku té cesty někde uprostřed toho grafu. Když se nám takováhle data využívají, tak my jsme použili při vyhodnocování žádostí půjčky. Když jsme vzali podobný graf, ten vám zase ukázat asi nemůžu, a najednou se nám tam vytvořil jakýsi ocas dlouhý. Jako dlouhá cesta, kterou lidi procházejí. A bylo vidět, že to je převládající vlastně postup těch lidí na té stránce a byla to ta žádost o půjčku. A vždycky jste z toho kroku vedla cesta ven a zase zpátky. Takže si představte, že jdete po nějaké cestě a vždycky z ní děláte vlastně výdivku a zase se vrátíte. My jsme zjistili, že na každém tom kroku uživatel si vyvolá nápověd. To není úplně běžné chování, když žádáte o půjčku, abyste si v každém kroku té žádosti o půjčku volili nápovědu. A tak jsme na základě toho si řekli, tam bude něco špatně, udělali jsme takové improvizované uživatelské testování. A zkusili jsme pár lidí do pěti nechat si zažádat o půjčku. Zjistili jsme, že z těch pěti lidí nebyl schopen tu žádost nikdo dokončit. A tak jsme konečně dospěli k tomu, že už víme, proč když na základě těch dat, která máme, víme, že by těch lidí o půjčku bylo schopno požádat třeba 7x víc, než kolik ve skutečnosti dokončí, tak je to z velké míry nějaký problém přímo na té webové stránce. A tak jsme šli znova po těch výzkumech, koukali jsme se na ty záznamy vlastně z toho uživatelského testování.
Zjistili jsme, že lidi nejsou schopni dělat velmi triviální věci. Třeba nejsou schopni napsat číslo svého bankovního účtu. Napadne vás, proč někdo není schopen přepsat z konkrétního lístku číslo svého bankovního účtu? Nemám vztek po ruce. Ještě nějaký důvod? Pardon. Zlomítka a pomlčky. Vy jste to trefila. Představte si, že najdete ten průkazní lístek, nebo že najdete výpis z účtu, nebo něco podobného. A jediné, co se vlastně dozvíte z toho rozhraní té webové aplikace, kde žádáte o pomlčku, tam píšou, zapište číslo účtu ve správném tvaru. Si kliknete na nápověď, když se vám to dvakrát nepovede, a tam je napsáno v nápovědě správné číslo, teda správný tvar čísla bankovního účtu definuje vyhláška České národní banky. To je výborná nápověda. Tak já jsem se pokusil skutečně tu vyhlášku najít, bohužel tam jednou napsáno kterou. A skutečně s tou vyhláškou v ruce jsem byl schopen doplnit zepředu nuly. Udělat pomlčku, doplnit další nuly a napsat číslo svého účtu a zalomítko napsat číslo bankovního ústavu. Teprve pak mi to zkouslo. A pokračoval jsem dál. A bylo tam, zde zapište svoje telefonní číslo ve správném tvaru. A dál už jsem se nedostal. A bohužel v nápovědi nebylo napsáno, podle jaké vyhlášky bych měl to číslo napsat. A já jsem těch variací a permutací zkusil prostě opravdu hodně. Oddělovat mezerama, pomlčkama, tečkama, napsat všechno dohromady, napsat na začátku dvě nuly, napsat na začátku plus, bez předvolby mezinárodní. Nešlo to prostě, neprošel jsem tím. Vůbec nevím, jak se... Neřekl jsem ještě, jak se jmenovala ta firma, která rozdává knížky. Pak nevím, jak se podařilo zhruba 1000 lidem denně projít s tímhle formulářem. Protože nikomu z lidí, na kterých jsme to testovali, se nepovedlo prostě zadat správně buď číslo bankovního konta, anebo číslo telefonní, který mají na vizitkách třeba, nebo si ho přečtou s telefonem. A tohle se dá vlastně zjistit. Překvapivě i z toho kvalitativního výzkumu, protože to, co vidíte tady, to je v podstatě kvantitativní výstup. To jsou data, která se zaznamenávají na serveru a dá se z nich vlastně vytvořit takovýhle graf. Když si dobře interpretujete, tak dojdete vlastně úplně ke stejným závěrům. Že pravděpodobně v každém tom puzzlu, ze kterého ten člověk nejde hnedka na ten dál následující, ale musí si zavolat nápovědu, tak v každém tom puzzlu je nějaký problém. A když se podíváte, jaký typ nápovědy ten člověk hledá, tak prostě poznáte, že je někde špatně definovaný nějaký konkrétní políčko ve formuláři. A když se podíváte, jestli ten člověk si tu nápovědu volá opakovaně, nebo jestli po zavolání nápovědy je schopen pokračovat dál, tak už vlastně jste schopni tímhle tím způsobem interpretovat data poměrně dobře. Udělat takovou kvantitativní analýzu může trvat třeba den. Sednout si k webu a proklikat si ho vám trvá třeba 20 minut. A na tu kvantitativní analýzu potřebujete nějaký strašně náročný nástroj. Nebo musíte umět teda filtrovat a zgrupovávat data tabulková. A na ten kvalitativní výzkum vám stačí počítač připojený k internetu a někdo, kdo bude ochotný vám věnovat těch 20 minut a proplikat to s vám. Z obou těch výzkumů jste schopni vlastně získat stejný závěr, že by bylo potřeba něco udělat s tím formulářem. Takže se ani nedá říct, jestli je lepší pracovat s kvalitativním nebo s kvantitativním výstupem. A teď ještě zkusíme, co by vás napadlo. Co by se dalo udělat se 7krokovým formulářem žádosti o půjčku, kde je potřeba vyplňovat hodně detailů, na které si lidi musí volat nápovědu. Co by se dalo udělat pro to, aby ten člověk tím formulářem tu žádostí o půjčku prošel nějak s nás? Pardon? Dát vzor, slyšel jsem správně. Že jo? Jo. Dát vzor. To znamená, napsali byste tam telefonní číslo ve tvaru třeba plus 420, 1, 2, 3, 2, 4, 5, 6, tímhle způsobem. Kolik myslíte, že by tohle řešení bylo by dražší nebo levnější spíš na škále mezi nejdražším a nejlevnějším? Kam byste ho zařadili? K levnějším nebo ke dražším? Já bych zařadil k levnějším. Takže to v podstatě znamená jenom někde něco přetextovat. Takže i poměrně fatálním závěrům se dá vyřešit poměrně jednoduché řešení. A potom vám jiné řešení, než ukázat vzor. Vzadu. Zkuste to zavolat, já to zkusím zopakovat. Předvyplnit tam tu nějakou hodnotu. Takže to je v podstatě zase ale vzor.
jestli teda správně chápu, akorát, že to není někde jinde, ale je to přímo v tom poli. Tam bych z toho měl trochu strach, aby ten člověk, který to vyplňuje, tak aby nemyslel, že už to má vyplněný nějakýma reálnýma datama, ale jinak se to takhle dělá. Používá se to třeba, že to je zašeděný a člověk to potom přepíše a už je to nejenom černý. Ještě vás napadne? Krátkou nápovědu k jednotlivým krokům vždycky, jestli se zobrazuje. Jo, jo. Takže nápověd, která se zobrazuje v okamžiku, kdy vlastně vyplňujete tu položku, taky by to šlo. Takže vidíte, že těch řešení, které vlastně můžete na základě těch závěrů, které můžete vymyslet, tak je strašná spousta. Napadlo by vás něco, co jsme navrhli my? My jsme navrhli zrušit 7krokový formulář. Nechat tam jenom, napište nám na sebe kontakt. A kdy se vám hodí, aby jsme se vám ozvali. Myslíte si, že tohleto řešení na rozmezí od nejlevnější k nejdražším je spíš nejlevnější nebo spíš nejdražší? Spíš nejdražší. A proč myslíte, že jsme se rozhodli, já znovu opakuju celý ten kontext. Zjistili jsme, že dokončit 7krokový formulář je schopná jenom 7 lidí, kteří na začátku o tu půjčku chtějí požádat. Proč jsme se rozhodli doporučit to nejdražší možné řešení? Přesně tak. Já se budu smažit v peklo za všechny lidi, kteří se původně zadlužili prostě požádat o spotřebitelský úvěr. Představte si, že 7násobně zvýšíte výnosy z nějakého prodeje. A to už většinou docela dobře podůvodní nějaké velké výdaje. Myslíte si, že s tímto řešením byl klient spokojený a že ho aplikoval? Aplikoval vám. Myslíte, že byl spokojený ex post po tom, co ho aplikoval? Myslíte si, takhle, kdo si myslíte, že se skutečně potom zvedli počty zadlužených lidí? Já už jsem říkal, že se budu smažit takhle, tak jsem vám trochu napověděl. A myslíte si, že když byste se dneska dostali na web té firmy, když se někdo takhle zeptá, tak odpověď je ne. A myslíte si, že byste se pořád ještě s tím naším řešením setkali, takže odpověď je ne. A proč myslíte, že to řešení odstranili a vrátili tam ten vícekrokový formulář? Když banka půjčuje, tak ty peníze nepotřebuje mít. Tak, to je přesně ono. My jsme způsobili tak velký vlastně zájem o ty půjčky, že oni nebyli schopni ten zájem vlastně obsloužit. Když se v té bance pokusíte požádat, no to, ona to není úplně ani banka, když se pokusíte v tom finančním ústavu požádat o půjčku, tak bez ohledu na to, že vyplníte správně ten formulář, tak se vám ozvou z toho centra a krok po kroku vás máme ještě jednou projdou a zkontrolují. Takže by mohlo být úplně jedno, co tam vyplníte. A oni neměli tolik lidí na call centru, aby byli schopni všechny ty žádosti o půjčky vlastně projít. Tak hledali nějaké kritérium, na základě kterého ty lidi profiltrují. Přišlo jim, že je dobré půjčovat těm lidem, kteří jsou schopni dokončit ten objednávkový formulář. Nevím, jestli to je dobře nebo špatně, na to už jsme žádný výzkum nedělali. Ale vidíte, že i když prostě klientovi na základě výzkumu nějakým způsobem projekte, ono je to v jeho prospěch, tak pak je nějaký zádrhel, kvůli kterému se vlastně ten výzkum nemůže uplatnit dlouhodobě v praxi. A já myslím, že tím jedním jsem docela, já nevím, kdo to kolik je hodin? Jo, takže myslím, že jsem se tím i docela hezky dostal k tomu, že jsme prošli, jak rozdíl mezi kvalitou a kvantitou, mezi zúčastněností a nezúčastněností. Kdy jste viděli, že se dá udělat uživatelské testování anebo sledovat záznamy ze serveru. A to třetí kritérium to mi úplně uniklo. Jo, při návrhu a po realizaci. Tak tohle to bylo vlastně při návrhu, nebo respektive i po realizaci, protože to byl nějaký lelám či nějaký design. Takže my jsme zároveň pověřovali, jestli to funguje dobře a zároveň jsme vlastně navrhovali nějaké řešení. A teď mě teda zajímá, jestli když vám zbývá nějakých 15-20 minut, jestli se chcete na něco zeptat. Kdybyste se chtěli zabývat user experience a jejím uživatelským výzkumem, tak nejlepší je přečíst si jednu jedinou knížku, která je dostatečně tlustá na to, abyste žádnou další číst nemuseli. A to je tahle.
kdyby se vám nechtělo říct takhle tu svou knížku a kdyby se vám ten nechtělo platit, tak potom až tu prezentaci buď teda dám tady někomu na fakultě, nebo až ji skutečně zveřejním na Slideshareu, tak tam najdete v podkazech ještě i odkazy na stránky, které je úplně zadarmo legálně naštěstí, kde najdete vlastně zhruba to ten samý rozsah, ale je to přátelštějším jazykem a daleko stručnější. Jo. Já bych se chtěl optat v rámci těch informačních systémů, když je třeba UX designer, což je teďka takový buzzword a spousta, že to chce dělat nebo dělá, a jestli přímo ten návrhář, ten designer, obstarává i tyhle výzkumy, nebo jestli pod sebou má tým lidí, který mu zajistí ty data, které on zpracovává, nebo jestli zpracovává až ty výstupy. Tak asi záleží na tom vlastně, kde pracuje, na jakém úkolu pracuje a na tom, jak má vlastně velký k sobě tým. Ale jaký software máte na mysli, nebo jakou webový aplikace. U webových aplikací, když jste někde zaměstnaní jako user experience designéři, tak se pod tím ve skutečnosti myslí, že děláte informační architekturu, navrhujete interakční design a navrhujete interface design, akorát, že teda nemusíte umět teda potom grafický aplikace. Vy jste visual designéři. Na základě teda těle dat, který by nějaký analytik. Takže tyhle ty data byste si mohli teoreticky vyžádat buď od externí agentury, nebo byste měli někde v týmu analytika. A tam je trošku problém, vlastně v tom, že ten analytik neví, jaká data vám má dát a vy nevíte, na jaká se budete zeptat. Mě to zajímá jako z praxe, jestli máte zkušenosti právě třeba se spolupráci s nějakýma takovými grafikama nebo s studiama, který to zpracovali, jestli byste jim podával podklady, nebo jak to fungovalo. Pokud se týká vlastně webových projektů, tak těch webových projektů, které by byly natolik velké, aby si mohli dovolit skutečně nějaký jako plošní výzkum, to znamená dotazníky, focus grupy, řízené rozhovory, tak myslím, že v České republice se s tím tolik nesetkáte. Já když jsem se s tím setkal vlastně poprvé to, tady zazněl LMC, ale ono to znamená Libor Malý cokoliv, takže spíš LMC, a je to spíš znáte jako Jobs nebo práce CZ, tak tam jsem se s tím skutečně setkal, ale to byla firma, která v té době zaměstnávala asi 200 lidí a měla 150 milionů obrat, takže tam bylo zvykem, že se opravdu tak jednou za půl roku udělal poměrně výživný výzkum, kde se zjišťovalo, jak jisté skupiny vnímají ty značky a jak s nimi umí nebo neumí pracovat, jaké mají povědomí o funkčnosti a podobně. Plus k tomu vlastně moje role tam byla i do velké míry v tom, že jsem analyzoval chování těch uživatelů. Nebyl jsem v té době vlastně experience designerem, ale ta data jsem někomu předával. Takže pokud pracujete ve velké firmě, tak můžete se téměř spolehnout na to, že tam dobře bude fungovat i výměna informací mezi designéry a analytiky. Pokud pracujete v menších firmách, tak buď teda nedostanete ty nástroje na focus grupy a řízené pohovory a podobně, ale máte k dispozici dost často jenom třeba Google Analytics, Access Logi, možná uživatelské testování. A tam bývá zvykem, že si to vlastně dělá přímo ten tvůrčí tým. Já proto provozuju testovací centrum pro uživatelské testování a tam se vždycky snažím, aby když ten tým přijde, tak aby vlastně jsme nedělali na zakázku uživatelské testování, ze kterého vypadnou videa a nějaká prezentace. Ale nejdůležitější na takovýhle výzkumech je, když přímo ten vývojářský tým celý ten den, kdy vlastně probíhá to testování, sedí pozorovatelně, receptor, observator, a vlastně celou dobu sleduje jednotlivé session, jednotlivé ty testy. Protože to je vlastně ta bezprostřední zpětná vazba, kterou ten tým potřebuje. A to, jestli mu potom nějaký researcher, nějaký výzkumník předá nějaké své poznatky, to je druhá věc. Běžně to u nás funguje tak, že třeba po tom testování se udělá krátká pauza, kdy ten tým se vlastně sejde a probere to, co vlastně on považuje za nějaké zádrhely a potom přichází z nápady buď nějaký rating, to znamená, jestli je to závažná chyba, není závažná, jestli by se měla řešit, neměla, a případně rovnou se navrhují vlastně nějaké postupy. Pokud pracujete v nějaké firmě, která pracuje dost agilně, tak už se mi stalo i to, že vlastně během uživatelského testování mezi jednotlivými testy byli schopni tu aplikaci přepsat. Což metodicky není správně, ale myslím si, že
učil světí prostředky a že v další session už bylo vidět, že uživatelé nemají potom problémy tam pracovat právě s tím rozhraním. Mluvím asi pravdu ještě někomu slovo. Mohl bys popsat ten proces toho jednoho výzkumu a v tom našem testovacím centru, kolik lidí máte na testování, jak dlouho to trvá, jaký nástroje třeba používáte, jestli máte nějaké aktivity nebo? Jo. Tak. V podstatě, já tvrdím, že nemá, my to možná máme laboratoř testovací, ale ve skutečnosti si nepředstavujete nějaký antiseptický prostředí. Protože jak jsme se bavili o zúčastněným, nezúčastněným pozorovateli, tak už jenom to, že přivezete lidi do laboratorního prostředí, je strašně velký problém. Strašně to ovlivňuje vlastně výstupy z toho testu. Teď se mi vybavil kamarádka, která pracuje pro autů, sezvala lidi na uživatelské testování a den předem jim volala s tím, jako kdy mají přijít, jak se mají oblíknout a podobně. A lidi se ptali, jestli mají přijít na Lačno. Takže skutečně nejde o laboratorní testování, laboratorní vyšetření, ale jde o to, že vlastně máte jednu místnost, která se říká laboratoř, ono říká tý dílna by znělo divně, a druhá místnost je pozorovatelná, observatoř, a vlastně v té dílně, v té laboratoři se odehrává test a s pozorovatelmi ten test sledují výzkumníci. Ještě než se vrhneme k tomu, jak vlastně probíhá takové testování, tak je možná otázka říci, kdy se má testovat. Knížka, které se zabývají přímo uživatelským testováním. Výborná čtivá knížka na tohle téma je Rocket Surgery Made Easy od Steve'a Kruga, kterou nevím, proč do češtiny přeložili jako nenutíte uživatele přemýšlet, jelikož ta knížka, tak se už jedna knížka jmenuje, tak si je půjďte obě. Tak jde ukázat, že takovéto uživatelské testování si má dělat vlastně v co nejranější fázi projektu. Většinou se testují třeba už wireframe, nebo se testují úvodní skici, nebo se testuje prototyp. A nebo když už teda nestihnete tu úvodní fázi a testuje se vlastně už hotová funkční aplikace, tak z mého pohledu už je vlastně pozdě, protože už skončila ta fáze návrhu, fáze designu a už se nedá vlastně na té aplikaci tolik změnit. Pokud nepracujete metodou agilního vývoje a scrumu a podobně, kdy pracujete v nějakých cyklech. Takže záleží na tom vlastně, jakým způsobem, jakou metodikou pracujete. V minulosti se vývoj vlastně odehrával lineárně, nebo se tomu říkalo waterfall, že se vlastně dokončovaly jednotlivé fáze a postupovalo se vlastně od návrhu k realizaci. Dneska se čím dál tím víc používá nějaká metodika, která je iterovaná nebo cyklická. Takže tam je možný vlastně testovat mezi jednotlivými iteracemi, což přele doporučuji. Ten uživatelský test je kvalitativní výzkum, to znamená, že my pracujeme s velmi malým omezeným vzorkem. A respondenti, účastníci uživatelského testování nemusí nutně být 100% cílovou skupinou toho produktu. Velmi často upřednostníme spíš to, že ten člověk může přijít ten den, kdy vyděláme test, než aby jsme složitě vlastně dělali recruiting a hledali uživatel. Ale vždycky by to měl být někdo, kdo se vlastně blíží třeba nějakému uživatelskému profilu, se kterým v té aplikaci pracujete. To znamená, dělali jsme uživatelské testování se seniory a když nám na uživatelské testování přijel jeden senior na kole a telefonoval s někým z iPhoneu, tak jsme ho museli vyřadit, protože to není typický zástupce seniora. Bylo to prostě něco podobného, jako teď nějaký děda byl z ohromného sporu druhého patra mužem vlády. Prostě to není typická cílová skupina aplikací pro seniory. Takže to jenom co se týká cílových skupin. S těma lidma těch je tak 5 až 10. Většinou se dohodneme s 10 lidmi, ale oni nám to nepřijdou, takže z toho se potom odvíjí to, že se říká, že na uživatelské testování vám stačí 6 až 8 lidí. A uživatelské testování může být buď testování, kdy laboratoři s tím účastníkem testování sedí moderátor, a nebo v té místnosti nesedí a ten člověk dostane vlastně předepsaný seznam úkolů, kde se tím pracuje. My tomu druhému typu, tomu nemoderovanému testování říkáme hlas zboží, nebo hlas boží.
protože to je naše jediná možnost, jak komunikovat s účastníkem testování, když se zatekne, tak někdy máme reproduktor u strohu a z té pozorovatelny k němu promlouváme strohu a on se pak vyděsí a už není schopen dál pracovat. Ale existují teda tyhle typy. Když pomineme toho účastníka testování, a teď jsem vám prozradil, že existuje moderátor, tak podle naší metodiky oddělujeme moderátora toho uživatelského testování od výzkumníka. Protože předpokládáme, že moderátor má po svou dobu moderování toho testu plné ruce práce s tím, aby byl schopen nějakým způsobem reagovat přiměřeně na požadavky, vstupy, výstupy, reakce toho uživatele. Takže nás to funguje tak, že z té pozorovatelny je s moderátorem vlastně navázaný kontakt neustále a výzkumník z té druhé místnosti tomu moderátorovi říká, tenhle test můžete přeskočit, není potřeba ho dokončit, zkuste se vrátit k tomu předchozímu. Což je dost náročný i pro toho moderátora, protože on je zase musí učit kontakt vlastně s těmi účastníky testování a na druhou stranu musí být schopen vnímat, co mu vlastně někdo říká nějaké pozorovatelné z nějaké režie. Tím bychom mohli skončit, ale většinou se nám vždycky něco pokazí přes den, takže potřebujeme někoho, kdo je schopen jít a všechny dráty, které jsme vykopali, tak je schopen je zase zasunout na správná místa. Takže máme tam nějakou technickou obsluhu a zjistili jsme, že ten výzkumník, když se soustředí na ty testy, tak nebývá úplně schopen dělat si k tomu poznámku. Takže ještě dost často zaměstnáme někoho, kdo zapisuje poznámky. Takže už je to dostává dost vidět. A moderátor je tam výzkumník, s tím by si mohli vystačit. Některé firmy moderátory a výzkumníky stojí a to už je přelíplně. Pak nestíhají zapisovat a když se jim stane něco s technikou, tak si musí dělat velká přestávka. A ještě jsou tam další lidi, a to je to, co jsem říkal, měl by tam být vývojářský tým, měli by tam být programátoři, měli by tam být grafici, měli by tam být třeba kodéři. A oni si můžou vlastně v průběhu toho dělat víceméně na své práci, ale měli by pořád sledovat, co se vlastně děje v té laboratoři, aby věděli, aby získali vlastně nějakou zpětnou vazbu na tu svoji práci. A musím říct, že daří se nám většinou přesvědčit vývojáře, aby přišli, pokud jsou to vývojáři z nějakého startupu, z nějaké firmy, která má svůj vlastní produkt a testuje ho, protože tyhle lidi jsou dostatečně vtažení do toho nálezu a do toho vývoje. Ale nedaří se nám vlastně přesvědčit třeba ve velkých korporacích anebo ve webdesignerských studiích, že se vyplatí nejenom, že se udělá uživatelské testování, které stojí v očích klientů velké peníze, ale že zároveň ještě musí vyvolit z práce třeba 4 nebo 5 dalších lidí. To je vlastně pro spoustu korporací nebo pro spoustu webdesignerských studií velký problém vlastně poskytnout ten jeden den na tu zpětnou vazbu. Velkou výjimkou všech korporací bylo O2, které bylo schopné poslat spoustu svých lidí na celý den na uživatelské testování. A ono to může znít úspěšně, teda úsměvně, ale O2 má svůj vlastní tým UX designery. Takže kdybyste někdy přemýšleli o téhle kariéře, tak tahle firma si myslím, že je docela připravená. Je tam něco, co tě k tomu ještě zajímá? Asi tak 2 minuty, tak nástroje nějaký, který používám. Tak běžně vám stačí, když jste schopni přenášet obraz a zvuk do té vedlejší místnosti a zaznamenat ho. Takže to je poměrně jednoduchá záležitost. Měli byste přenášet to, co vám říká ten uživatel, se kterým testujete. A měli byste přenášet, co ten člověk vidí. Takže my přenášíme pohledy dvou kamery, jedna kamera se neustále dívá do obličeje toho člověka, který nám pomáhá testovat. Druhá kamera sleduje trochu z výšky vlastně prostředí té laboratoře pro případ, že by nám tam někdo narušoval testování. To se nám stává občas, že nám někdo vstoupí do laboratoře, když třeba nefunguje to testování přímo u nás. A další vlastně obraz je z obrazovky toho počítače nebo toho zařízení, který testuje. A to se vlastně všechno nahrává a v průběhu toho přenosu se vlastně někam zaznamenává s časovou stopou, kdy se to stalo. To znamená, vzniká nám nějaký log. Existují na to nástroje, Enterprise vlastně, nebo v korporátní sféře se nejčastěji používá X-Observer nebo já říkám More, ale ono se to možná píše obrázně More, More, těžko říct.
A tyhle ty nástroje v podstatě jsou úplně perfektní, protože vám dovolí na základě konfigurace všechny tyhle ty věci, které jsem jmenoval, velmi snadno a rychle dát dohromady a potom z toho nakonec stříhat poměrně rychle a snadno nějaké výstupy. Jejich velkým nedostatkem je cena, protože stojí něco kolem asi 10 000 eur, takže ve většině případů, když budete chtít testovat, tak vám skutečně stačí ty vzdálené přístupy k počítači a stačí vám dvě kamery, případně když budete schopni ty přenosy z těch kamer vlastně přenášet ještě do té vedlejší místnosti. Některé laboratoře jsou vybavené poloprůhlednými zrcadly. My to neděláme, protože si myslíme, že už tak jsou vystresovaní ti účastníci toho testování. A snažíme se spíš, aby v průběhu toho testu vlastně jako zapomněli na to, že je někdo sleduje. Tak je to potom dost hezky vidět, když ten test skončí. A vývojáři mají třeba zájem si popovídat s tím subjektem, s tím respondentem. Tak ten respondent je zaskočený z toho, kolik lidí okolo je. Oni pak předpokládají, že teda budou někam natáčený a že možná vedle někdo sedí v nějaké režii, ale nepředpokládá, že tam sedí třeba 5 nebo 10 dalších. Tak na nás čekají, tak možná, kdybyste někdo měl nějaký dotaz, to musí jde, tak ještě trošku po hodině, možná můžete mít na odpočinu tady. Tak já moc děkuji i za ten teoretický úvod, když jsem se úplně strašně moc hodně hodně knihu vůny a ty tak dále, jsou knihu mají tu vůně. I potom za ty praktické rady. Děkujeme.